Ahoj. Dneska bych vám chtěl říct něco o autorizovaném servisu Tukar tady v Tuplatech. Kluci z Tukaru mě o to poprosili a já jim rád vyhovím, protože mám Dodge Durango. Přednedávnem to do mě jeden trouba tak jako trošku načudil a docela mi tu moji Ameriku pocuchal. A já jsem teda zase poprosil kluky ze servisu v Tuplatech, jestli by mi to moje Durango opravili. A oni mi taky vyhověli. Rychle a perfektně ho opravili a už se jezdí. A jak to probíhalo? O nic jsem se nemusel starat. Pro auto si přijeli sami s odtahovkou, odvezli si ho do servisu, vyřídili za mě dokonce všechny papíry s pojišťovnou. No a asi po měsíci jsem si vyzvedl opravené auto. Takže za sebe můžu autorizovaný servis Tukar tady v Tuplatech doporučit. Opraví vám tady především vozy značek Dodge, Ram, Chevrolet, Cadillac, Chrysler a Jeep. Ale nejen po nehodách nebo při nějaký poruše, pochopitelně i všechny pozáruční i záruční opravy. A proč zrovna Tukar? Mají nejširší síť autorizovaných servisů pro americké káry. Najdete je v Praze, v Tuplatech u Prahy, v Plzni, Sokolově, Českých Budějovicích a v Ostravě. Kromě servisů fungují samozřejmě i jako autorizovaný prodejce amerických vozů. A mají dost velký sklad náhradních dílů a příslušenství, takže si u nich můžete tu svoji Ameriku i docela pěkně vytunit. Takže pokud budete mít jakýkoliv problém s Amerikou, obraťte se na kterýkoliv autorizovaný servis sítě Tukar, tam vám určitě maximálně vyhoví. A nebo se mrkněte na www.tukar.cz, tam se dozvíte všechno ostatní. Tak se mějte krásně a hlavně nebojte se Ameriky.